Vítejte u návodu na sestavení nůžkového stanu 3x6 metrů Premium. Na sestavení jsou zapotřebí 2 lidé. Konstrukce stanu je uložena uvnitř praktického přepravního vaku. Rozepněte zip ve spodní části vaku, odklopte spodní část z kolečky stranou a vak stáhněte z konstrukce. Uchopte konstrukci na uších stranách a pohybem od sebe ji roztáhněte. Jakmile je konstrukce z půlky roztažená, je třeba na ní natáhnout střešní plachtu. Střešní plachtu natahujte ze širší strany, opatrně a po částech, aby nedošlo k poškození. V rozích ji zafixujte pomocí suchých zipů a po celém obvodu rovnoměrně rozprostřete a porovnejte. Dejte si na tom záležet. Opět uchopte konstrukci na uších stranách a pohybem od sebe roztáhněte do maximální délky. Upevněte střešní plachtu uvnitř konstrukce k vypínacím tyčím. Přišlápněte nohou patku a pohybem vzhůru zacvakněte všechny pojistné kolíky na střešních spojkách. Pomocí suchých zipů a pásek s přeskami dopřipevněte střešní plachtu ke konstrukci. Nyní odjistěte a současně zvedněte rohové nohy na širší straně stanu, dokud nezaskočí pojistný kolík, pak pokračujte s nohou prostřední. To samé zopakujte na druhé straně. Takto postupně pozvedejte stan do požadované výšky. Nikdy nezvedejte pouze jednu nohu na požadovanou výšku, mohlo by dojít k poškození konstrukce. Součástí stanu jsou i plné boční plachty. Ke střešní plachtě se po celé délce připevňují pomocí odolného suchého zipu. Pro připevnění k nohám slouží poutka se suchým zipem. Místo plných bočních plachet lze ke stanu objednat například boční plachtu s oknem či s dveřmi. Připevňují se stejným způsobem ke střešní plachtě a k nohám konstrukce, mezi sebou se spojují pomocí suchého zipu po stranách. A je to.